Vážený pane prezidente, paní Pavlová, dámy a pánové, milé děti, je tomu přesně 200 let, kdy na svět přišel jeden z našich největších skladatelů, otec české národní hudby, Bedřich Smetana. Jeho hudba nás doprovází na koncertech, v divadlech, ale i také v momentech nejvyšších státních událostí, jak tomu právě napověděli prezidentské fanfáry z opery Libuše. Naše škola by se ráda připojila k oslavám tohoto krásného smetanovského jubile. Proto pojďme a přenesme se do 19. století a zavzpomínejme na Bedřicha Smetanu. A nyní bych rád požádal pana prezidenta, aby byl tak laskav a odhalil slavnostně bystu pana Smetany. Na bystě pana Smetany, kterou dotvořili žáci hudební nauky, se toho můžeme dozvědět velmi mnoho. Bedřich Smetana byl spíše menšího vzrůstu. V dospělosti měřil 156 cm. Jenom pro vaši představu je to do výše mých ramen. Od
dětství byl silně krátkozraký a proto nosil brýle. V 10 letech mu vybuchla hořlavá láhev v ruce a ošklivě mu poranila lícní kost. Proto toto zranění Bedřich Smetana v dospělosti kryl plnohousem. Bedřich Smetana velmi dbal o svůj vzhled. Po vzoru hudebního skladatele Ference Lista, kterého velmi obdivoval, si nechal narůst dlouhé vlasy a včesal si je dozadu. Ve svých 50 letech zcela ohluchnul. Bedřich Smetana byl také velkým milovníkem žen a byl neustále zamilován. O tom svědčí jeho klavírní bagately, které psal v době milostného vzplanutí ke své budoucí ženě Kateřině Kolářové. Bedřich Smetana obepsal ve svém životě úplně opačný existenční oblouk než jeho mladší kolegové, jako byl Antonín Dvořák, Leoš Janáček nebo Bohuslav Martinů.
Narodil se doslova a do písmene se zlatou lžičkou v puse do bohaté rodiny knížecího pivovarského Sládka a zemřel chudý, opuštěný, s těžce podlomeným zdravím. Ale co tu vykládám? Ať sám pan Smetana povypráví, když má ty narozeniny. No ale jak bych... Já, Bedřich Smetana, narozený v Litomyšli, 1824, 2. března, na masopustní úterý v 10 hodin ráno, měl jsem otce Františka Smetanu pivovarským Sládkem a moje matka byla Barbora Smetanová. Když jsem dosáhl 4. roku, učil mě otec, co je takt v hudbě. V 5. roce jsem šel do školy a přitom se učil tajně na housle a fortepiano. V 7. roce jsem na akademii v Litomyšli dal k lepšímu předehru k opeře Němá Sportiči. V 8 letech jsem zkomponoval kvapík D dur. Thank you.
jaký byl mladý Bedřich Smetana studentem? Co myslíte? Žáci naší školy. Jak se vedlo panu Smetanovi na gymnáziu? Měl dobré známky. Pan prezident se hlásí. Tak, pane prezidente, zeptáme se přímo pana Smetany. Tak, jaký jste byl student, pane Smetano? Jo. Na gymnáziích jsem se trápil. A dokonce jsem i propadal. Více jsem se věnoval klavíru a komponování. Proto mě otec poslal dokončit gymnázium do Plzně, kde na mě dával pozor můj bratranec Josef Františka František Smetana. A v Plzni to žilo, dokonce jsem se tam zamiloval do své sestřenice Lojzičky. Hrál jsem na návštěvách, v salonech a k tanci. Zejména pak svoje kvapíky, čtverilky a polky. Juch! Thank you.
měl zkrátka rád život a veselo. Však jeho prodaná nevěsta patří k nejhranějším komickým operám na světě. A jak vás to vlastně napadlo, pane Smetano, s tou prodanou nevěstou? Prodaná nevěsta? Velmi se mi zamlouval nápad, že je to vlastně krátká venkovská anekdota, jak mladý chasník, jeník, napálí do hazovače kecala, aby dostal zaplaceno za to, že si vezme svou milou Mařenku. Původně to byla opereta s mluveným slovem, ale pak jsem ji přepracoval na komickou operu. I ve Vídni slavila úspěch. Jsem rád, že se hraje dodnes, jak u nás, tak i ve světě. Kolik jste za ní dostal zaplaceno? Cože? Kolik jsem dostal za ní zaplaceno? Za prodanou nevěstu? Prodaná nevěsta mi vlastně již nepatří. Tu zaplatil mi národ svou láskou tak náramně bohatě, že k ní více žádného práva nemám. Jo, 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 znám jednu dívku, ta má dukáty, má dukáty.
Pane Smetano, ale můžete nám říct, co se přesně přihodilo toho roku 1874? V létě roku 1874 jsem se těšil, že si konečně odpočinu po vysilující práci kapelníka Národního divadla u své dcery Žofinky v Jabkenicích. Ale co čert nechtěl? Když jsem se procházel po lesích, začal jsem v hlavě slyšet vysoké tóny fléten. A přes noc jsem zcela ohluchnul. Svá další díla, opery Hubička, Tajemství, Čertovu stěnu a ani cyklus symfonických básní Mou vlast jsem nikdy neslyšel. Česká lidová píseň Kočka leze dírou. Ale kdež? To si myslí celý český národ, že je to Kočka leze dírou. Tuto melodii jsem slyšel poprvé ve švédském Göteborgu, kde jsem vyučoval hudbě. A tato hudební myšlenka mě pak doprovázela celý můj život.
Nesmetanu. A mohl bych mít tak říkajíc otázku přímo na tělo. Co jste měl v životě nejraději? Děvčata, škubánky, víno mělnické a tancem prošoupat střevíce. Thank you.
a jsme tady se chvíli ke konci. Velmi rád bych chtěl poděkovat panu prezidentovi a jeho manželce, že se nám také bych chtěl poděkovat všem účinkujícím a pedagogům z hudebního oddělení, ale také i žákům z výtvarného oddělení, kteří vyzdobili tento sál na motivy Smetanovy mé vlasti. Ale hlavně bychom měli poděkovat panu Smetanovi za jeho... jeho krásnou hudbu a měli bychom mu zamávat. Jistě se ptáte, proč mu mávat, ale to proto, že když Smetana už neslyšel potlesk, tak na něj vděčné publikum mávalo svými kapesničky. Máte kapesničky? Čisté kapesničky. Tak, kdo nemá, tak mává rukou. A protože k narozeninám patří zpěv, bylo by hezké, kdybychom panu Smetanovi k těm narozeninám zaspívali. Na zadní straně vašeho programu najdete text, proč bychom se netěšili. První dvě sloky znáte, pak bude mezihra a třetí sloka, tam je potřeba nacvičit výslovnost. Takže řekněme si, Smetanama narozeninihy. Takhle, jinak se do toho nejde. Já jsem to zkoušel, cvičil doma celý týden. Tak pojďte ještě. Smetanama narozeninihy. Ještě jenom si narozeninihy. Narozeninihy. Takže proč bychom se netěšili? Takže hezký večer.
Thank you.